most. Nemáš tu vrtulu, že bych to zamíchal? Mám vrtulu, ale akučku mám vybítek. To Ondrovo to vyšlo jak cip. Máš je vybítý tak. To já si dám do auta, jo? To normálně. Dobré, tu mi naskládejte každý, tu naskládejte kyblík, jo? Takhle. Kyblík potřebuji. Máte tu hlínu, hoši? Můžu si vzít jeden ten kybl jako odměrku? Tady mu to dej, on si bude dolevat sem. Tady. Voda. Strohanku mám tu, jo? Strohanku mám tu potom. Máš ještě přivatu, prosím tě, ještě strovanky, jo? To musí být bílé. Tak jak to jde, tak. Já po večerách na melu, rohlíku mám dost. Bože, mi Mikuláš říkal, že tu včera chytali a Pozor. jako, že ten, kdo chytal na rohlíky, tak pochytal. To je ono, to je přesně. Jak by se měl na týden na Žermany, že? Tolik krmení nějak na týden. Ne, ani na ten týden tolik nemám. Tam to je tak 2 hodiny na Olzu, to tu kam. Ještě tu aspoň jedno, co se dívat, co to má dělat. 10, jo. To tam je normálně škoda házet. To je také dobré krmení, že to je normálně dobré berko. Pomalu. Kdyby tu prostě sifon doma. Ještě ten jeden, ten druhý kybl, jo, tam mají kluci. Dobré. Měla by být suchá. Můžeme leso? Ne, nevím, to jsou detaily, to jsou malé věci. Každý je jiné, to je špatné. Hop. To je tak, jak krmení, že ty ryby budou sami do věci. Budou tam radši skákat. To jede jak prase, že? Jdu ne. Chceš vínu, Aleš? Jo? Žali. To bojovnice, Potom kdo bude chtít bondelku, tu mám plnou, jo? Já mám bondula. Kdo bude chtít? Bondula, to mám bondula. Já se podívám u vody, až víš, já musím